vidím tvoje okna. A to je nejsnadnější cíl. Tak zbudím celý dům a z nule na sto. Je totální zrychlení, název kamení do oken sousedům. A zas to bude dobrý, až navážeme spojení přes mikročipy v páteřích. Zdálo se mi o dveřích, za kterejma to bude dobrý. Báječný! Ale nikdo mi to nevěří, nemám kliku. A pak tvoje okna, a to je nejsnadnější cíl. Tak zbudím celý dům a z nuly na sto. Je totální zrychlení, název kamení do oken sousedům. A zas to bude dobrý, až navážeme spojení přes mikročipy v páteřích. Zdálo se mi po dveřích, za kterejma to bude dobrý. Ale nikdo mi to nevěří, nemám kliku. A tak flako všichni, a to je nejsnadnější cíl. Tak zbudím celý dům a z nuly na sto. Je totální zrychlení, název kamení do oken sousedů. A z nuly na sto, je totální zrychlení, název kamení do oken sousedům. A zas to bude dobrý, až navážeme spojení přes mikročipy v páteřích. Zdálo se mi po dveřích, za kterejma to bude dobrý, jak hřích je neodevřít.